Tak jako maminka je úžasná. A vždycky byla a je to prostě maminka. Ona byla nesmírně půvabná. Ona je pořád strašně krásná. Ona je opravdu, opravdu tvůrčí člověk. A to i v tom vaření. Tak jsme jí do takový polipšovny na dva dny a na dvě noci poslali. Jana Brejchová se narodila 20. ledna 1940 na pražském Střížkově do početné rodiny jako druhá z 8 dětí. Rodiče nepatřili k uměleckým kruhům a s její filmovou kariérou se smiřovali jen těžko. Největším zastáncem její herecké budoucnosti a později i velkým fanouškem byl její tatínek. No takový chlapák to byl, takový muckej, pravej. Velmi příjemný, myslím, že byl velmi tolerantní. Samozřejmě byl na svoje děti dost pyšnej, ale snažil se to nedat najevo. Za jejími začátky před filmovou kamerou stojí špatné svědomí. S kamarády kradli jablka a tak, když jednoho dne přišel do školní třídy pán a zkoumavě si ji prohlížel, myslela si, že je od policie. Ve skutečnosti hledal děti do dětských rolí ve filmu Jiřího Sekvence Olověný chléb. To bylo Janě 13 let. Film Janu Brejchovou objevil, film ji vychoval a v rolích, které ji film zůstavil, vyrostla pozoruhodná hvězda. Slibně započatou filmovou kariéru bohužel provázel nesouhlas maminky a Jana se tak v pouhých 16 letech nedobrovolně odstěhovala. Dlouho pak žila po podnájmech a u kamarádů. Marie, neblázni, pojď sem! Uvědomte si, prosím vás, co děláte a okamžitě se vraťte! Nechoďte ke mně! Já chci zůstat v Praze! My jsme ze stejného okruhu, ona byla ze Stříškova, já z Vysočan. A pamatuju si, že pro mě bylo úžasným dobrodružstvím, že nějaká holka, která dělá v Laktosu, sekretářku se dostala k filmu a že je hvězdou. Děvčata, vy si myslíte, když za 3 neděle jste ze školy venku, že si můžete dělat, co chcete, že se nestydíte? Ona nám to právě vyprávěla, jak začínala pracovat v mlíkárnách, kde se naučila psát na stroji. Zdatně předstírala, že to umí, vůbec to neuměla, pak se to naučila. A že vlastně to herectví se ukázalo jako finančně výhodnější, takže se začala věnovat tomu. S tím nějak nebyla snad smířená její maminka, ale pokud vím, tak tatínkovi to nejenom nikdy nevadilo, ale myslím, že byl velmi vstřícný vůči Janině práci. Když se řekne Jana Brejchová, tak člověku se vybaví spousta filmů, ale mě osobně zasáhla třeba ve Vlčí jámě pana režiséra Weise. Jak je mě? Očíme. Pošlete mě první děti. Teď tě mám posílat pryč. Teď teprve vím, co pro mě znamenáš, Jano. Jano. Janko. Já tě mám rád. Tak. Šaty. Později se začala objevovat i ve filmech jiných režisérů, zejména pak Jiřího Krejčíka, který ji objevil pro český film už jako 16-letou, 17-letou dívku a obsadil ji do filmu Morálka paní Dulské. Vyplazní jazyk. Pro paní Baldovou Morálka paní Dulské byl poslední film. A tady bylo nesmírně zajímavé a pozoruhodné, jak mladý začínající talent Jany Brejchové se setkává s herečkou, která končí svoji uměleckou pouť tímto filmem. Krátce po skončení filmu Morálka paní Dulské mě byl nabídnut scénář filmu Probuzení. Bylo mi jasný, že tady je příležitost pro Janu Brejchovou. Jde v podstatě o bezprizornou dívku, která se tak toulá po ulicích, kdo ví, kde přespává, chytla jí bezpečnost dnešní policie, odvedli, předali do polepšovny. Dnes se tomu říká tužím diagnostický ústav. No tak mi, aby co nejlíp se na to připravila,
tak jsme ji do takové polepšovny na dva dny a na dvě noci poslali. Přineslo to zajímavou inspiraci pro ně. Nedělej, nedělej, stejně seš fórová. Na tamtom filmu jednu velmi závažnou okolnost měl nový tanec, který tady byl ještě neznám, rock'n'roll. Nikdo neviděl, jak rock'n'roll. Rock'n'roll se tančí. A byl proto získán jeden student tmavé černé pleky. Hezký, krásný kůl. No a ten rock'n'roll Janu učil tančit. Padesátá léta byla kromě dusné politické atmosféry poznamenána i generačními střety. Mladí lidé se stali štvanou zvěří, doba si žádala exemplární tresty. Soudní procesy s tanečníky rock'n'rollu byly odpovědí na rostoucí touhu mladých lidí po svobodě. V pražském Mánesu tančili páskové a jejich slečny tak pohoršlivě, že se dostali až před soudní senát doktora Macha. Neuposlechli napomenutí obsluhujícího personálu a ostatních návštěvníků vinárny Mánes, a neustali v divokém křepčení. Soud proto označil jejich počínání za hrubou neslušnost a projev neúcty ke společnosti a vyměřil všem náležitý trest. Krátce po filmu Probuzení jsem připravoval vyšší principu se spisovatelem Janem Drdou. Teď se ukázalo, že generální ředitel vůbec nemíní ten scénář realizovat. Řekl potom doslova soudruzi, dneska má náš film jiné úkoly. Šverma, Fučík, to jsou naše úkoly. No, no ale přesto vyšší princip vzniknul. Bojím se, aby tě neposlali do rajchu. Stiskalo by se ti. A Jana Brejchová vyššímu principu přinesla to nejzácnější a nejkrásnější, co herec může dát. Svoji duši a své srdce. Jano, nepláč. Já si to promyslím a zítra něco podnikneme. Zítra může být pozdě. Tato, prosím tě, běž za ním, ne. Jana Brejchová se v 60. letech stala filmovou hvězdou a skutečným idolem. Po prvních úspěšných rolích se jí nabídky jen hrnuly a nezůstalo jen u domácí kinematografie. Úspěch a obdiv sklízela i na filmových festivalech a přicházely také nabídky ze zahraničí. Opravdu jí byl věnován na zahraničních západních festivalech jako ta největší pozornost. Zatímco třeba Jaroslav Marlan v 50. letech byl hvězdou v uvozovkách jenom ve východním bloku, tak Jana Brejchová byla velkou hvězdou jako na festivalech v Locarnu a na dalších prestižních přehlídkách v Cannes a podobně. Ochoreň míru! Co jsou to za voloviny, člověče, na to můžeš přijít jenom ty. Ona samozřejmě se objevila v okamžiku, kdy ta doba ji vynesla, ale nebylo to jednostranné. Ona se na druhou stranu odvděčila tím, že zase tu dobu ovlivňovala. Čili ona to vlastně byla do jisté míry doba Jany Brejchové. Jsi prostá rána, uvědom si to. Máš, ale co se tak na mě díváš? No, klidně mluv. Já už tě mám palý zuby, kurva, mě nesmíš dělat, Jirko! A ona ode mě potřebovala vždycky, v každý okamžik, v každém záběru úplně všechno. To znamená absolutní pozornost, absolutní poslouchání, absolutní odevzdání, absolutně jaksi nic nezastírat. Je to možná komicky říct, ale ona mě učila, jak hrát film. Ty už přestáváš být normální! Ty přestáváš být normální, prosím tě! Ty všechno kazíš, já jsem tě měla ráda! A jsem šťastná tak, jak jsem a vůbec nic k tomu nepotřebuju, ale ty, prosím tebe, co ty chceš vůbec, co chceš? Ona nikdy nebyla herečkou, která by dokázala hrát postavu na takzvaně na první dobrou. Ona vždycky režisérům nabízela několik variant a nikdy se neopakovala. Kam jedeme? Nevím někam pryč. Nechcete? Tak jedeme. Ona je pokaždý jiná. Ona není člověk, který by byl za Janu Brejchovou. Ona tu Janu Brejchovou dokáže nějak ze sebe
chodit. Ona je to herečka, která má tu svoji nervovou soustavu rozloženou prakticky po celém organismu. Takže její reakce jsou bezpečné a vlastně vždycky pravdivé. Copak to děláme s ručičkama, mladej? Pardon, nic. Toliko vystupují. No. Vy snad také ráčíte? Nepa, já jedu až na konečnou, z bijáku. Zajímavým filmem v kariéře Jany Brejchové jsou například Ďábelské líbánky. Ona tehdy byla dokonce autorkou námětu a spolupracovala na scénáři společně s Vlastimilem Brodským. A společně s Vlastimilem Brodským v tomhle filmu vytvořili nezapomenutelnou dvojici. S určitým procentem tohoto nebezpečí musíme bohužel v našem výzkumu počítat permanentně. Dovolíte, Jitko? S tou druhou a čtvrtou, co si s nima tancoval, to dneska bylo naposled. Jana měla velké štěstí na partnery. Vlastně měla vždycky partnery velmi inteligentní, velmi vzdělané, velmi úspěšné a jestli se nemýlím, tak velmi milující. Důstojný pane, řešila jsem denně s každým. S pekařem, s kovářem i se starýma a dva ani neznám. A to jako jednou nebo víc? Myslím, že se skvěle doplňovali. Zkrát. Maminka je velmi emotivní, tatínek byl velmi intelektuálně zaměřený, takže si myslím, že to skvěle do sebe zapadalo. Ale jako já za sebe, jako za dítě si pamatuju maminku, která byla neustále v kuchyni a tatínka, který byl zavřený v pracovně a říkal se tiše, Teresko, tiše, tatínek pracuje. Když to maminka se učila ty dialogy a když míchala ty omáčky a vařila polívky. Myslíš, že my dva se k sobě taky hodíme? Každý manželství je kompromis. Asi máš pravdu. A já jsem vlastně stejně ráda, že aspoň ty stojíš oběma nohama na zemi. Nahradíte toho vlka. Budete v lese čekat na karkulku, sníte babičku a tak dále. Konec 70. let nebyl pro Janu Brejchovou nejšťastnější. Nabídek na velké filmové role ubývalo a útočištěm jejího hereckého talentu se stala televize. Jednou z prvních příležitostí byl i seriál Arabella. Dostala jsem ohromnou trému, když jsem zjistila, že budu s Janou Brejchovou, ale i s Vlastíkem Brodským a s panem Sovákem a s Telinkou a spoustu úžasných dalších herců, nesmím zapomenout na pana Menčíka, že s nimi vlastně budu hrát v tomto seriálu. Byla to velká škola a měla jsem velkou radost, že mi hraje maminku zrovna. Teď poznáte, co znamená hněv královny. Stůjte! Teď poznáte vy, co znamená hněv Rumburaka. Ona byla majestátní královna a potom byla i královna, která byla tak lehce komická tím, že vlastně neuměla vystupovat jako královna, protože v ní byla převtělená čarodejnice. Obojího se zhostila fantasticky. Dejte pozor, něco nezvoráte. A chovejte se jako královna. Buďte klidnej. Kruci ucpala se jehla. Režisérem, který se rozhodl využít zralé herectví Jany Brejchové před televizní kamerou, byl Jiří Svoboda. Televizní inscenace Jehla nabídla Janě Brejchové náročnou psychologickou postavu. Evo! Pane Bože, to máš ve očích. Ona byla zrovna ve věku, kdy sama prožívala nějakou krizi. Ztrácela tu šanci hrát pořád ty krásné, nadšinčané a žádoucí holky. A musela se vyrovnat s tím, že se přehrává do nějaké jiné role. Takže to bychom měli. Tam nabízela prostě různé věci, které by byly podpůrné k té roli, takže nechtěla se líčit. Šla i natura prostě před kameru. Já musím vypadat příšerně. Což zřejmě pro ženu a pro herečku je to nějaký životní mezní, kdy překročí nějaký Rubikon, odkud už není návratu. Jiří Svoboda pak Janě Brejchové dal řadu dalších příležitostí a takovým vyvrcholením té spolupráce byl zánik Samoty Berhov. A v tomto filmu se setkala například i s Milanem Kňažkem. Vy v to věříte? A v co věříte vy? Byl jsem rád, že jsme se stretli na tomto projektě. Je to herečka, která Francouzi tomu hovoria, že má
takzvaný presence, čo by som voľne preložil, že má skrátka charizmu. Je to herečka, ktorú má kamera rada a ktorá môže hrať aj vtedy, keď nemá texty. Stalo sa niečo? Jídlo máš? Dotknout se citlivých míst a setkat se před filmovou kamerou s dcerou Terezou Janě Brejchové umožnila spolupráce s režisérem Vladimírem Drhou. Jana Brejchová opět sama přinesla námět zajímavého filmu. Pro Terezu se to stalo takovým zajímavým startem její filmové kariéry a pro Janu Brejchovou to byl takový, řekněme, druhý vrchol v té době její herecké zralosti. Měli jsme rande někde v nějaký motor a ona mi přinesla kytku. Mně spadla čelist. To bylo takový první překvapení, jako hned jako dost tvrdý teda. Já jsem si připadal jak blb, že jsem jí měl přinést já. A říkala, že má námět a že by se mnou chtěla spolupracovat. Můžu vám říct, že dodnes je to pro mě největší vyznamenání, které jsem nikdy v životě dostalo. Byla to práce neuvěřitelně příjemná s Vladimírem a s tou mámou, i když samozřejmě ta máma si neodpustila mezi záběrama takový ty neustálý mateřský připomínky, jako narovnej se a kostýmerky, přineste jí tu šálu a vypila si ten čaj. Takže to bylo trošku složitý, nicméně po pár dnech jsme obě k tomu začali přistupovat profesionálně. Takže já jsem tě snad měla mlátit. Měla jsi mě mlátit jenom prostě něco, abych viděla, že se o mě bojíš, nebo že máš o mě strach. Jako filmová herečka nevzbuzovala Jana Brejchová důvěru ani u divadelních režisérů, ani u hereckých kolegů. První příležitost na divadelním jevišti jí dal Zdeněk Podskalský po boku Vlastimila Brodského a Jiřiny Jiráskové. Myslím si, že nejtvrdší školu divadelní, jakou kdy mohla dostat, byla od pana Hanzlíka. A on byl tvrdý učitel a tvrdý kolega. A já jsem doufal, že se vám budu líbit. Docela se mi líbíte. Jenomže se mi zkrátka nelíbíte dost. Pro Jaromíra to bylo nepředstavitelné zjevení, že najednou vznikl mezi ním a touhletou opravdu asi největší českou filmovou hvězdou vztah. Chci říct, že jsem poslední dobou ošklivá? To chraň Bůh. Vy jste samozřejmě krásná. Určitě to byl partner naprosto odlišný, ten život s ním než s mým tatínkem. A Jaromír byl člověk, který pořád něco musel neustále podnikat, nějaký cesty za dobrodružstvím. Takže jedno léto jsme to trávili jenom pod širákem a nějakým stanu v Ačku. A druhý léto jsme museli poznávat hrady a zámky po Čechách na Babetě a na Pionýru. Prostě všechno kvůli Jaromírovi. To bylo obdivuhodné, že do těch věcí šlo. A asi nebylo vždycky lehký s tím vyjít. Ale hlavně se nerozešli tak, že by někdo někomu byl nevěrný. Oni se unavili tak nějak. Po více jak 50 let sloužily barandovské ateliéry českým filmařům, a to i v éře znárodněné kinematografie. Změny v 90. letech se nutně musely promítnout i do systému filmové výroby. Rozpad státem kontrolované kinematografie sebou přinesl i celkový úbytek filmů a diváků. Pro herce se zkušenostmi Jany Brejchové razantně ubylo nabídek zajímavých rolí. Prorazit tenhle systém, najít ty cestičky, vlastně vychodit je, si troufili, nebo na to měli sílu především ti mladí tvůrci. A ty obsazovali i generačně zpřízněné herce, takže vlastně tam došlo i k tajnému přetržení jakémusi generačnímu. Já jsem dokonce to pokládal za takovou jako nevomalenost filmu, že vlastně i filmaři opustili, ale v tomhle tom, jak víte sám, je film neúprosný. Když jste mladý, krásný, oslnivý, tak se k vám každý hlásí, každý vám podkuřuje. A když potom najednou je ticho, tak ten člověk ztratí tu jistotu a jistota je v herectví 90% úspěchu. Před filmovou kameru se Jana Brejchová vracela jen velmi váhavě. Jedním z režisérů, jehož nabídku neodmítla, byl opět Vladimír Drha. Pro Janu Brejchovou to byla na dlouhých 5 let poslední filmová role. Protože jsme dělali na
spoustě filmů, televizních filmů, takže jsem se snažil tu Janu dohnat někam do krajnosti, do něčeho, co ještě jaksi moc nehrála, že jo? Takže třeba v Početí mého mladšího bratra hrála poprvé, myslím, komickou starou. Husíčky nemáš doma. Víš, že nikam nemůžeš. Já musím, Maruš. Ona má v sobě, v tom, jak je absolutní profesionál, tak má navíc kouzlo neherce, který nikdy neopakuje, který vždycky nabídne něco nového. Ona neustále chce překvapovat. Jsi bledá. Krásná. Posledním životním partnerem Jany Brejchové byl herec Jiří Zahajský. Jejich dlouholeté přátelství postupně přerostlo ve velkou lásku. Když tě miluji, jako bych tě dobýval. Oni byli přátelé asi 40 let. Já si pamatuju, že Jirka k nám vždycky přišel 20. ledna. Pravidelně. X let k nám docházel. Vždycky mamince přinesl knížečku takového toto kolibří vydání. Tak to bylo takový rituály, který měli několik let. K tomu svými řečmi vyprovokovat. Najednou přeskočí jiskra a oni byli jak sextáni. Hrozně se mi to líbilo, protože oni sobě skutečně celou tu dobu, co spolu žili až do jeho smrti, byli milenci. To byla vzácná symbioza dvou lidí, kteří se najednou, kdyby se najednou potkali, ale oni se najednou pravděpodobně poznali, nebo přeskočila jiskra, no. Oni tě napadli a ty je chceš bránit, zbláznila se z Gudru. Ani hnout! Nebo vnikne dýka do mého srdce. Neprosila jsem tě výslovně, aby tady dneska s tebou nebyl. Ale je to můj manžel, chtěl vidět děti. Prosím. Ale hodno chtěl vidět děti. Já jsem mu to snad měla podle tebe zakázat. O návrat velké filmové hvězdy před kameru se filmem Kráska v nesnázích zasloužil režisér Jan Hřebejk. Obsazením Jany Brejchové si s Petrem Jarchovským splnili velký sen. A to, že nám ve filmu hrála tato velká hvězda, protože my jsme na filmech s Janou Brejchovou vyrůstali, že jo, a tak to byla odměna. Ale fakt důležitýho říct, a my se jako dvě úchylačky scházíme tady na smrdutých záchodech. Ty to tak chceš, ty máš tajnosti. Mě to jako právě fascinovala ta možnost jako vlastně bejt vedle ní. A ještě, že hraje jako mámu a v některých těch scénách, kdy se jakoby ta matka s dcerou hádají a ta matka jí opravdu nepomáhá, tak ona mě fakt šíleně vytáčela. Úplně těma intonacema, těma slovama, co používala, já jsem říkala, já jsem jako tě úplně nesnášela, mě úplně bylo špatně z toho. A říká, viď? Takhle o něm nemluv. Na to ty nemáš právo, zrovna ty ne. Kdo tě připravoval ke zkouškám na školu, na kterou ses pak vykašlala? Ríša. Ríšovi vždycky na tobě záleželo. Můj názor není důležitý, ty jsi její matka. A pokud se domníváš... Když máte takovouhle partnerku, která má takovouhle jaksi minulost a vytáhne vás toho třídu vejš, mě zaskočilo to, že vlastně, když zavřel člověk v oči, tak tam byla mladá ženská. Dej mi pustu. Pořádno. Ty jsi Zdeno pitomá kráva, která si od každého nechá strát na hlavu a vysávat. Víš to? Já vyberu nějaké víno. Vím, že jsem si ji tak nějak pojmenovávala už jednou, že je jakoby sedmihlavá laň. Ne saň, ale laň. A že tam je vlastně jako v tomhle tom ukrytá ta křehkost i ta síla. Bože, ty to nevidíš. Ty to nevidíš. A co mám jako vidět? Vždyť je to dědek. Mohl by být klidně tvůj táta. No ale není. Jsem šťastná, že nejsem z vašeho rodu, abyste věděl. A proč máte šťastnost? Jste šťastná, že nejste z mého rodu, abych věděl. Protože všichni z rodu Tudorů si zastávají uši. Já jsem se v životě s nikým tolik nenasmála jako s Janou. A my si můžeme opravdu v humoru říct cokoliv, což je u vzájemného přátelství velmi důležité. Prosila jsem ho, abych tak dobrou zprávu mohla přinést. Je starostlivá, někdy až moc. A to jí zůstalo do dneška, takže když mi volá, tak se ptá, jestli zrovna mám bačkory a mám teplý ponožky. Tak. On tu zprávu nepokládá za nějak zvlášť dobrou. Prostě s ní se nedalo lhát, s ní se nedalo přijít nepřipravené.
Takže já si myslím, že ten její vklad byl opravdu vklad velkého talentu a zaplať pánu za něj. Oh, já jsem nic neříkala. Ne, nejsi nějaký nemocnej. Já to ne. Nech mě. Český film je ještě dlužen roli, která by byla hodna její současné podoby. To bylo velice zajímavé. Ta Janínka je takový ten ideál toho, co je v podstatě hezký, bylo hezký, zůstane hezký a ještě to má srdíčko. Jo. A to je strašně vzácný. Včera jsem se zdál, i když dávno nejsem s ním, mě navštívil sám král.